Takže nazdar všichni, vítejte u další epizody a je to myslím 26. Oficiálně tenhle díl vyjde asi v neděli, ale abych vám zhrnul, co jsem udělal teďka mimo kameru. Tak, předělal jsem teda skrz vaše rady tady tenhle lávový systém na cely a dal jsem semka jenom jeden extraktor, teda kolektor. Protože i tak se to generuje v celku rychle, když jeden ten cell má 128 hodnotu EMC a už jich tady mám docela dost. Načež tím pádem se nám uvolní jeden retriever, jeden kolektor a jeden relay, který pak přiděláme na vrchu do našeho systému. Další, co mám v plánu tady udělat, takže tyhle si zrušíme a dáme semka booster trucky, nebo ty, jak tam mám na vrchu, ty train, ty holding, akorát, že je napojíme na redstone, načež oni budou fungovat nepřetržitě. Největší změnu, co jsem asi udělal, je teda, že jsem dostavil tady ten systém s těma motorama. Je to tak, že tady za stěnou vede kabel, tady takhle, takhle, dolů, tam a tady pod nima. Takže ten vysílá signál tam pro ty dole. A další kablík je tady a ten je vidět. Ten vede tadyhle, takhle do stěny, tady, tady a sem. Tady se vlastně potkávají. Jenom je tady daný red wire, tady, aby to bylo vlastně propojený spolu. A já, tady je cover. A ještě někde jsem ukopl, že jí mám dva. Tady jsem to vlastně musel tady takhle posunout dozadu, battery box jsem šoupnul víc dál. Teďka kolem mě vlastně vedou ty kabely. Tohle se jenom tak vyloženě už na design. Jinak mám jetpack. Vyráběl jsem ho před chvilkou. Za dobu, co jsem hrál, se naplnili veškerý MFSOUčka. Takže tady máme asi 40 milionů 600 tisíc energie. A Quarry je, jak jsem říkal, hotový. Já už to tady se teda snažím nějak zarovnat pomaličku, protože tady bude naše výchozí, řekněme, rampa pro naše horizontální quarry, který plánuju postavit a pojede tímhle směrem. Zatímco tady pak vlastně toto nějak zlikviduju, to uvidíme. A pak to tady ještě nějak vyberu, dole jsem vybíral, ještě jsem tam našel dva diamanty dokonce. Jako ne, že by nás to nějak zrušovalo ty diamanty, ale i tak. Trošku jsem si tady hrál s těma blokama nějakýma, trošku jsem to opravoval, tady je to vidět, už to mám hotový i tady to zatím. Jinak další změny, co jsou, tak forestry jsem dodělal a opravil menší chybičky, co jsem měl. A to, že relay nemůže teda být napojený přímo, musí být vlastně napojený, nesmí být vlastně napojený na obyčejný pipy, musí tam být mezera. Takže jsem to udělal podle původního plánu. A tak, že tady ten relay vlastně má pod sebou obsidiánku. A jakmile do tohohle vlít nějakýkoliv item, tak hned to předu, dáme tam hlínu. Vyplivne ho to, hodí ho to do obsidiánky. Tady ho to zrychlí, tady proletí. Tady je insertion pipe a tudíž, když nám to sklidí jakýkoliv sapling, tak se vlastně ten sapling vletí semka dovnitř. Ale jakýkoliv jiný dřevo nebo rubber, který se tady sklízí za pomoci tohohle úžasného zařízení, který díky tomu, že jsem semka dal dva motory, ten jeden jsem vyrobil taky, takže díky tomu to běží skoro nepřetržitě, dávám do nich pít nečekaně. Tady je to připravený vlastně na ten humus, což možná uděláme v dnešním díle, teďka uvidíte ten sapling tady. Mělo by ho to zebrat teda. Možná už je trošičku daleko, ale doufám, že ho zebere. Jo, už ho zebral, takže za chvíličku tady sapling proletí a vy ho vidíte, jo, a zaletěl dovnitř. Pak je to tady zase urychlený a letí to domů na dosortování. Peat farma jede pořád stejně, beze změny, furt dva motory, akorát, že peatu máme podstatně víc, než jsme měli předtím. S tím pak taky něco uděláme, ježišmarja, to vypadá hrozně, že to není načtený. Trošku se tam proběhneme, co to načte.
Tak, co tady asi uděláme dneska, tak ten autocrafting. A já jsem si vyrobil ještě jeden ten biogas engine, protože já jsem předtím vyrobil jeden omylem. Takže ho půjdeme nakopnout, načež naše buildcraftová energie bude už natolik schopná, že se pustíme do gateů, což by musel vyrobit assembly table. Jinak tady jsem dodělal nějaký cedulky, abych se v tom už konečně vyznal trošku. A co ještě dál, takže teď to jdeme nakopnout. Respektive jdeme dodělat to, co jsem tady rozdělal. Normálně to tady tak napojíme. Dáme tam jednu lávu. A jeden prázdný kyblíček tam necháme. Aby to mělo jak kolovat. Sakryš. To tam dostanu kudy má. Jo, to půjde, nepůjde. Práce nevděčná taky. Dáme tam jeden přebytkovej, aby jsme neměli zase nějaký velký ztráty a bylo to rychlejší. Shift, klik a jdeme to nakopnout. Teď nám to vlastně naplní mlíkem ten poslední motor. A pak už to stačí jenom páčkou nakopnout a motory poběžej do nekonečna díky našemu perfektnímu systému tady, co jsme postavili. A to by mělo být všechno k tomuhle. Teďka se pustíme do toho assembly tableu. Ten možná, jo. Ten bych to taky viděl, že uděláme na vrchu. Dáme tři lasery. Budou to tady tyhle sty. Pak ještě assembly table. Tady tohle, to je Diamond Gear 1. Ten je zase tak drahý, když to tak vezmete. A ještě co uděláme předtím, tak je water tank. Tady tuhle tu potvůrku postavíme. Iron, dřevo a slime boli. Takže nic extra, co by nám nějak vadilo na výrobu. Jo, jinak tohle jsem musel upgradeovat na dia, protože už ji mám plnou. Už to vyloženě není kam dávat. Vyvážeme tam přebytky. A teď jdeme najít slime boli. Ježíš, teh máme. Pět jich vezmeme. Nevím, kolik toho budu potřebovat. 10, tady se nám hromadí to dřevo vlastně z té rubber tree farmy. Takže rovnou, já vím, doopravdy vím, že to můžu dávat do extraktoru a získat rubber. Ale proč? Protože ho mám tolik. Já nevím, co s ním mám dělat. Takže pak 100% vypneme tu farmu a nakopneme vyloženě jenom tu farmu na dřevo. A nevím, jestli nám to vyjde jinak, ale mohlo by to vyjít, nejsou si fakt jistý. A postavíme ji. No tak kam pak ti potvůrko dáme? Už tady nemáme místo vůbec, absolutně. Jestli nejsou jistý, jak hodně je tady místa, počkat. Tady je vlastně poslední ty čestky, ty místečka. Takže bych to viděl tady naraz. Dva, tři, raz, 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 dva, tři. Tak. Jinak tohle je součást Railcraftu. A já se těším, až budeme hrát na modpacku 1.3.2, protože tam je mod, respektive v tom Railcraftu, je tam přidělaný Iron Tanks, se to jmenuje. A jsou to fakt ultimátní tanky. Jupí.
Škoda, já to tady nevidím, že tam ta voda by tady měla automaticky přibývat. A teď by tam měla jít tady odsud, takže zkusíme to na chvíličku nakopnout. Načež jak nám to nateče semka, tak já sem pak dám valve pipe, kterou dáme tady asi. A budeme pak moct vypouštět vlastně vodu tady z tohohle tanku kdykoliv ven, jenom jak se tam bude chtít. Teďka to vlastně chci jenom naplnit. A tak, to je jedna věc. Tohle šoupneme do Railcraftu, i když to tak úplně s kolejema nesouvisí, tak to furt je ten mod. Jo, a jdeme se pustit do toho. Do toho autocraftingu. Sklo bude třeba. Víc dřeva bude třeba. Piston bude třeba. Postavím tady. Sklo jsem vyhodil, ani nevím jak. To asi tak. Jedna část, teďka najde redstoneovou tu, takže to bude v Red Poweru. Jo. Už konečně v tom máme po dlouhé době nějaký systém. Teď si z ICčkovej barevné čestky vezmeme jednu sandpipu. Co dál? Potřebuju insertion pipu. A wooden pro zbytek stoneovou. Doufám, že jsem se trošičku neupočítal. Jak jsem ty farmy musel trošičku osvětlit, fakt jsme to tam měli osvětlený docela jako málo. Tak jenom momentík, já se na něco potřebuji podívat. Aha. Jo, paráda. Počkejme 12 minut, dobrý. Už jsem přišel konečně na způsob, jak si kontrolovat, když jsem začal. Hehe. Chudák skvělý. Jak říkám, pak to přepneme na obyčejný stromy. Protože mi se to nechce vyrábět, tam to není takový úsporný, řekněme. Tak a my potřebujeme dodávat sem. To je parádní. My už tady tu insertion pipeku máme. Takže jak to vůbec nemusíme hrotit. Tady dáme sandstone pipeu. Tady dáme wooden. Tohle odkopu. Tohle předělám. Co to je? Někdo mi ukrad písek. Máme tady endermany, bacha na to. První humus jede. Teďka doufám, doteďka všechny přebytky, jakožto písek tady odsud vždycky vyletějí nahoru, takže doufám, že teďka nebudou lítat na bok. To je písek tady nepotřebuju. Při něho, co by mohl udělat, tak tady dát diapipu. Navrch to vyvíst a semka dát iron pipu. Vlastně, aby tady takhle ten písek, ne, dobrý, chodí nahoru, takže je to dobrý. Insertion pipy zase tak. A, jsou tak blbý. Jsou. Jo, počkat, tohle chci vidět, protože dolů mě to... Jo, dolů to je dobrý, tady jsem dal tu iron pipe na to, aby to tak nejelo. Takže co teďka udělat? Jo, ono tam lítá i to dřevo občas. Jo, takže co? Potřebujeme hodně hlíny. Tady si skočíme pro dirta, pak si ještě vezmeme nějaký ty iron pipy a vyrobíme si i diapipu, aby jsme to mohli nějak spravit. Já jsem šel pro iron pipy a dia 2.
Nevím, šetři vezmu všechny. A tady. Načež vyrobíme Syria. Já budu potřebovat jeden rezin, ten by měl být permanentně tady. Zajímavý, že není momentálně. No nic. Mám nějaký kobl? Jo, mám kobl. To tady roste před očima, to je hrozný. Takže semka přijde diapipka. Načež půjde nahoru. To dáme sendovou, ne. Tady bych to musel vyřešit jinak. Stone. Tady iron. Jo, takhle přesně. Tohle vezmeme, to budu potřebovat. Pro teď to musíme nastavit. Do zelené nesmí jít nic, tudíž tam dáme cobblestone, který se do toho systému nemá nárok dostat. Po bílé trase půjde tohle, tohle a ještě rezin. Žlutou nechám jak chci. A nevzali jsme si hlínu, teď jsem si toho všiml. Potřeba bych tady nějaký rubber. Kdyby tady teďka ho nějak vyto. Schválně se trefíme. Radši ne, dáme ho dovnitř. Vyplivne a okamžitě se nám hodí sem dovnitř. Svým způsobem, teďka jak jste viděli, tak ten rubber. Oh. Ne, dobrý docela. To se hodí. A červenou, na tu jsem zapomněl, tam musím dát taky cobblestone. Načež už semka konečně můžu dát ten sticky resin. A už nic nám tady chybu způsobit nedokáže. Schválně. Vidíte? Projde to nádherně. Takže toť k opravě farmy. Pít, vezmeme tady 41, doplníme tyhle motory, pak jak říkám, uděláme to na automatiku. Dáme sem půl. Oni nežerou vůbec moc ty motory, takže to je v pohodě to doplňovat. Já musím mít tu hlínu. Když tak nebudeme se s tím nějak štvát a nakopeme to rovnou tady. Posuneme. A šoupneme to do té čestky, aby se nám to tady trošku dovyrábělo. Asi tak. Jo, a teďka musím nastavit, že po žluté chci, aby chodil humus. Jo, ne, vlastně on je to logický, protože oni nemají kam jinam jít. Tam může jenom kobl, sem může jenom kobl a nahoru jde jenom rezin a ta potvůrka. Takže teďka písek. Ten se buď bamucne zpátky dolů, tam zjistí, že nemůže jet, tudíž vyletí zase zpátky nahoru. Tady kdyby odbočil náhodou doleva, tak je následně odhozený semka do Diamond Pipe, která ho přesměruje nahoru. A nebo pojede nahoru a tam už je to v pohodě. Takže 52 humusu by mělo zatím bez problému stačit. Takže všechny systémy nám fungujou. Já vím, tohle to nevypadá zrovna nějak moc extra. Ale teď jsem si všiml, jak to můžu udělat. Jo,
takhle to vypadá líp a nenapojuje se to na něco, co nemá. A funguje to absolutně stejně. Toto jsem se musel přidat skrz tady ty písky, protože ty nebyly akcelerovaný. Takže vlastně neměli dostatečnou rychlost a trvalo jim strašně dlouho, než došli tam, kam měli. Tak jo, teď zase k Forestry. Budeme se podívat, jak to jde s vodou. A uvidíme, co budeme dělat dál. Dolů. Doufám, že to funguje, jak má. Jinak v 1.3.2 Railcraftu jsou zařízení jménem boilery. Pěkná to věc, doopravdy se nám to určitě bude líbit. Vyrábíte z nich steam, který se pak zpracovává vlastně na to... jak se tomu říká... A můžete ho vlastně použít na napájení, řekněme, motoru. A nejsou si jisté, jestli tady není ještě jeden item. Ne, není. Už jsem si myslel, že je potřeba na to nějaký valve. Ale není. Takže buď se to plní tak pomalu, že to skoro nevidím, anebo to pak zjistím, jak to je. Kryosot oilu, toho se musím pak zbavit, protože máme moc. Tohle můžu zastavit. Tady vidíte, ten písek lítá do systému, musel se mu přiřadit další čestku tomu písku. Jak tady jsem měl menší problémy s tím, že nějak ty basicy tady se perou s tím a nechtějí pak detekovat tam tu čestku. Jednu chvilku mě nefungoval tady supply systém, ten zase funguje. Taky zajímavé věci prostě. A teďka co, tak se jdeme spustit do assembly tableu. Tady možná postavíme ve sklepě, nebo přistavíme tady další místnostku. A přistavíme ji, jo, tady to postavíme, tady prodloužíme a uděláme další chodbu dozadu. To bude parádní. A uděláme tam něco jako zpracovatelský závod. Viděl bych to tam třeba nějaký rafinerie z Buildcraftu, i když jako... Přiznejme si otevřeně, ten fuel je používat takový zajímavý. A nebo, oh yeah, jo, teď jsem dostal perfektní nápad, podíváme se na něco. Kdeže to jsme? No, ale to teď nemůžu zaznajít. Jo, Plains biome jsme. Víte, co uděláme? Uděláme se tady včeličky. Uděláme přímo nějakou malou místnostku zaměřenou vyloženě a jenom na včely. Já co si tak teďka skočím pro, až to najdu. Mám tady, vím, že tady mám někde Destruction Catalyst. A už vím přesně, kde je. To je jediné místo, kde jsem já skvělotek mohl zapomenout. Jo. Já už mám sám sebe přečtenýho. Tak. Tohle to už nebudem potřebovat zatím. Dobrý. Já myslím, že tohle už dílkově stačí, protože už jsou na hranici konce vulkánu. Teď mám styky, nemám styky, takže se skočíme pro styky. Uděláme z tohohle styky všechny. Tak, 24. Teď se nabereme uhlí. A uděláme si torčky, nějaký hodně, tohle bude přes stack do prčic. No co už. Dokonce přesně stack a půl. Tak jo, ty to tady trošičku. Osvětlím na vždycky 9 a torčka, 2 a torčka, 2 a torčka. Torčka, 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 torčka. Pěkný. A
pak si označíme to, kde vlastně končí tady tahle místnost. Možná, pak tam přesuneme nějaký ty stroje. I když vlastně většina strojů na včeličky potřebují vodu a my tam zrovna budeme mít ten tank. Někde uprostřed podlahy. Takže to nám taky vcelku hraje do karet na to, co mám v plánu stavět. Takže už zase víte, na co se můžete těšit. Nevím, jak mě to nesedí tohle. Iš. Škoda, nemůžeme to nabrat kyblík vody aspoň. Zlá to věc. Ach jo. Zajímavý, nebo to je nějaký bug a nefunguje to rozhraní, anebo to fakt potřebuje a pohltí to tolik vody, že to pěkný není, protože ono to vypadá, že to tam fakt něco dává. Funguje to obousměrně, takže tam 100% nějaká voda je. Takže jo, možná tohle z toho ukopnu zatím, zkusíme to dát na nějaký jiný místo. Přistál bych, že ta voda od tam ubila. Jo, aha! Jo, aha! Tak, tak to bude. Ono to bude možná logicky, že ta voda se tam bude muset lejt z vrchu. To bych pak odvedl tudy má, tohle z toho bych jenom posunul o tady takhle o jedno. Myslím, že to bylo posunutý takhle. Ups. To je jednostně, jsem to tak chtěl vesměs udělat. Tak teď se tam vyhopsáme. Já se skočím pro Golden Pipey. Jinak omlouvám se, že vždycky tak z ničeho nic odskočím na úplně jiný téma a jdeme dělat úplně jinou věc. Už jsem prostě takovej. A zásadně nemůžu nechat něco dělat. Už to věc, tak bazalt si vezmeme. A myslím, že by to mohlo fungovat tady takhle. Nejsou si fakt jistý přesně, jak tady tyhle ty potvůrky fungujou. A logicky by to fungovat mělo, ještě by to mohlo být tak, že to vlastně bude třeba udělat úplně kompletně z vrchu. Zajímavý. Přijde mi zatím, že nám to furt jenom tu vodu vypouští. A žádnou nedává. A žádnou nespotřebovává teda. Hurá, vypadá to, že jsme na to vyzráli. Perfektní. Právě jsme tu potvůrku začali konečně plnit vodou. Načež, jsme na 164. Takže co to znamená, že tam budeme pak přesně stavět náš baráček, naši místnost, ve které budeme chvíličku určitou operovat. Takže voda se nám žene dovnitř. To jsem si měl zjistit předtím, než jsem to stavěl. Já právě jsem zvyklý na ty iron tanky, co jsou jiný. 2, 3, 4. Perfektní, takže ještě tuhle jednu vrstvu můžeme zadělat. To nebude vypadat tak otřesně. Změna, ono to bude furt vypadat otřesně, já to pak asi přesunu takhle trošičku dozadu. To pak vlastně uvidíte.
Tady tyhle si nudné věci bych asi nechal na dělání mimo kameru. S tím, že tady tu místnostku nějak připravím a na kameru to pak budeme vlastně dodělávat. A řekněme osazovat. Já se ještě podívám, kdy vlastně končí ty přístroje, kde je ta závěrečná zeď. Takže 58 je ta stěna. Takže můžeme hodně kopat. To je 60. A tady takhle bych asi už skončil, nebudeme to přehánět. Nepotřebuje to být zase nějak extra veliký tady ta místnost. Hlavně, aby plnila svou funkci, kterou 100% plnit bude. A jako vždycky, tam dáme trojtej vchod. Ještě tady prokopneme trošičku dozadu, doufám, se nevykopeme ven. Protože už jsme fakt na okraji těsně. Dáme torči sem. A ještě o jedno, ať to máme symetrický. A ať se držíme toho našeho počtu s těma torčkama. Tak, perfektní. Načež odsud to bude taky ještě o dvě dál, ať máme místo na všech stranách toho tanku. Jinak, nevím, nejsou si přesně jistý, jestli mám pravdu teďka to, co řeknu. Tenhle tank by měl jít udělat 3x3x3, jak jsme ho udělali my. Pak další rozměr je 5x5x5. A největší, co by měl jít, je 9x9x9. Doopravdy, neříkám to s jistotou, tohle je totiž statistika, která platí pro ty Iron tanky, které jsou v té 1-3-2. Já vždycky si pamatuju právě ty nový. A starý já nějak moc nehrotím. Takže se omlouvám, kdybych vám kecal. Já vím, je to křivý, ale co už, nic s tím nenaděláme. Tak to bude tady takhle pak. S tím, že to nějak uděláme, že to povede jinudy. Tak aby jsme na to vlastně tak, my vlastně tak hrozně neviděli. Ale ona, tam je problém s tím, že ta voda tam vlastně poteče, když to bude tady tak. Takže co to uděláme tak takhle. Bude tak. Tady dolů, dolů, dolů. Já se tam asi skočím teďka dolů. Mrknem se tam podívat, nebo to uděláme takhle. Jo. Boží. Vidíte, všechno jde udělat. Když jde o design, tak proč ne? Pěkný, a takhle vlastně máme přístup, protože víme, že ta voda vytíká už i tady na té vrchní straně. Takže tím pádem, jakmile se tenhle tank naplní, tak máme vesměs neomezený, nebo prostě máme strašně moc vody. A to mi bych řekl, že určitě využijeme, až budeme pracovat se včičkama, se squeezerem. A většina vlastně těch buildcraftových zařízení tu vodu potřebuje nutně. Co bych se teďka asi možná pustil, tak do výroby toho assembly tableu. Tady to je 5 na tuhle stranu, tady to je jenom 3. No co už? Taky se nezblázním, no. Ale tohle můžu ještě nějak upravit. To je jedno. Já vím, já vím, já vím. Tak jo, nic, necháme to bejt. A jdeme dělat něco jiného. Viděl bych to na další místnostku tady. Tahle je jenom 2 hluboká. Tudíž tahle už je stěna. Tady je volno, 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 volno. Takže bych to viděl. Tady bude místnost 2. Taká další naše service roomka.
Tady budou ty včeličky, uděláme to pak prosklený vlastně ven. Aby to vypadalo pěkně, aby to taková voliéra. Omlouvám se, ten díl je takový spíš kopací. Ale vesměs jenom říkám, co je v plánu udělat. Takže co já jdu udělat teď? Tak si posmeltíme nějaký ten bazalt. Protože hladký bazalt se vždycky hodí. A taky co s tím zbytkem bazaltu uděláme, tak to, že ho vyšoupneme sem. Jinak dole, Kleinstaru mám momentálně já vyhozenou v... Ne, už vlastně nemám, takže už ji mám někde jinde. Kde ji mám? Tady ji mám. Já jsem ji vlastně měl dole v Relay, kde se naplňovala. Z té převýtečné energie, co tam hromadila. Zbytečně. Tak to tady nějak vylepšíme, aby to vypadalo vzhledově jako nějaký to terárium nebo nějak takhle. Tak. Torč, torč, torč. Jo. Takže asi takhle bude vypadat ta místnost na ty včely. A nebo uvidíme, co semka dáme, když tak tady bude nějaký vždycky malý prostůrek. Některým bude tráva vlastně, na ní bude stát to apiary. A my si pak napíšeme knížku a skočíme si pro nějaký ty plains včeličky. Aby jsme měli správný druh, který bude spokojený v našem biomu. Perfektní, tahle místnost má pěkný rozměr, to se musí nechat. Takže řekl bych, že už to tady trošičku začíná vypadat jako ten barák. Už máme produkci energie obrovskou. Voda se furt čerpá. A za chviličku budeme schopni, já vlastně semka nemusím ani dávat valve pipe, stačí obyčejnou. Což mi šetří dost práce. A přemýšlím. Co jsem ještě chtěl udělat? Už se stejně blížíme k té 40-minutové marce zase. Co bychom ještě mohli mi udělat, abych ten díl nemusel ukončovat takhle brzo? Podíváme se na nějaký forestry mašiny. Jo, jinak doufám, že jste spokojení se sneaky pipama. Je to dobrá záležitost, je to úžasný mod. Já si fakt musím stáhnout ten plugin tady tohle z toho tu rybu prostě. Tady je Railcraft. Tohle je součást tady téhle pumpy. To pak asi taky někdy využijeme. Pak se pustíme do těch. A do toho quarry, co jsem říkal. Tady ten automatic crafting table Mark 2. Doopravdy se přiznám, že jsem ho ještě nikdy nevyzkoušel. Ale myslím, že by měl fungovat vlastně s... Je to jak projectable. A měl by fungovat s redpowerovejma pipama. Nikdy jsem to neskusil, jak to vypadá, takže když budete tak hodní, napište mi to do komentů, jak to funguje. Budu vám moc vděčný. Tak, co ještě dál? Samozřejmě forestry je na začátku, proto jsme šli od konce logicky. Analyzer, ten budeme taky pak si vyrábět. Do modular force field systému se taky někdy pustíme. A jo, vlastně, já jsem říkal, že vyrobíme tady ty lasery a toto. Takže se do toho hnedka pustíme, ještě před koncem dílu, ať to máme hotový.
Vidíte, máme materiálu, už máme docela dost. No i to kvory samo o sobě docela toho hodilo hodně a ještě máme nějaký tam v té česce jako zbytky. Takže to by byly 4 irony. A už se zase nemůžu najít. Teda 4 irony, 4 goldy. 4 kobly máme 100% a teďka potřebuju 2 prkna. Tak jich máme víc, no, se nezbláznivé. Mám pocit, že jsem... Jo, na něco zapomněl, na tu podstatně nejdůležitější část, za to ty diamanty, no. Ne, nemám místo. Zhoř. Bazaltu si pak asi připálíme víc, bude to pak vypadat líp, jak to pak budeme používat. Uvidíme, budeme tady s tím dekorovat, uděláme si ty bazalt briky asi. To bych možná udělal jako i automatiku. No, sami uvidíme, vlastně teď jsem si ty dia nevzal. Rovnou, ať na to nezapomenu. Tak ještě jeden navíc, vezmeme si všechny 4 redstony. Stejně si pak ještě redstony budu brát. Uvidíte pak sami. Tady to není automatika vlastně. A my na assembly table potřebujeme. Ne. Takhle. 6 obsidiánů, ještě jeden dia, ten máme. Díky bohu obsidiánů mám docela dost. Ono, jak jste si všimli, jak jsem lítal dole v tom kvory vykopaným, tak tam to narazilo na vcelku velký lávový pole, což je vysvětlený asi tím, že my bydlíme v sopce, že? Tady to bude ono. Další, co vyrobíme, tak jsou ty lasery, konkrétně 3. 3 jsou tak akorát. Takže, to bude... Jo, dobrý, jak si však pamatuju. 2x3, takže... 6. Tohle, těch tam bylo 1, 2, 3. Ne, 1, 2, 3, 4, 5. 3x5 je 15. Proč beru diamanty, když jsem chtěl redstone? Přesně naopak, takže takhle. 15 a obsidian 3x3, to je 9. Teď uvidíte, jak zafungovala moje matematika a nebude to sedět. Jo, přesně zafungovala moje matematika, protože já jsem to blbě spočítal. Toť k laserům, obsidiánu máme zase víc, než jsme měli brát. Moje počty, jo. A to jsem říkal, že bychom mohli udělat ve sklepě, anebo bychom to mohli prakticky udělat i tady. Takže bychom udělali tady uprostřed země. Si myslím, jste, jak vedou přesně ty kablíky tam dole. Takže já ten assembly table udělám tady. No to by pak tady ta česka sloužila jako výstupní, takže já se skočím podívat dolů, kolik máme místa. No žádný místo tady není právě. Teď co uděláme, tak přesuneme tuhle čestku, tady nám stejně na... Nic. Takže ji nepotřebujeme. Teď jste viděli, tam jel rubber. Tady ta chorba je hustá. Jo, tady mám samý žďorbí. A to takový, jak jsem začínal. Tu čestku pak hodíme tam do rohu. Boing, a všechno se vysype. Jo, a já jsem samozřejmě neměl místo ani na tu čestku, takže ta čestka zvučila dolů taky. Ne? Jo, asi tak. No nic, takže se chvíličku ještě naběháme. Proč vlastně nelítám? Taky dobrý nápad. To bude
tady ta tool chestka, kterou jsme měli i předtím, tak ji teďka budeme mít tady. Crowbar zatím nebudu potřebovat. Pilku sice furt potřebuju, ale nechám si ji tady. Dřevěný meč taky nepotřebuju, ještě jsem tam nechal tady tyhle z ty hovadinky. Tady uděláme totiž novou čestku. Nakonec i tady tuhle potvůrku přesuneme. Dám ji na opačnou stranu místnosti. Protože je to věc, která nepotřebuje zrovna nějaký extra použití. To samo rolling machine přesuneme taky. Já vím, pak to budu všechno hledat, ale sem dáme další čestku. Která bude výstupní čestka pro assembly table. Ten assembly table nemusí být nutně tady. Protože assembly table jako takovej napájený být nemusí, musí být napájený ty motory. Teda ty lasery. Kde pak seš? Tady seš. Už teďka to bude docela dlouhá epizodka, ups. Dobrý, že to se otočila. Chytrá. A my, co tak budeme natáhnout novou kabeláž. Pro. Jsou tady, je to dobrý. Tady bude díra. Načež tady bude díra. Ups. To nebude moc pěkně vypadat, ale co už, nic s tím nenaděláme. No ono to nebude ani špatný, ono tady, když tady bude tebe jak výstup na zásuvku. To jsem nemusel odkopávat, že ne, vůbec. Pak se totiž pustíme do té gate. Na ty už se docela i těším, protože jsou stylový a dobrý. To je takhle, takhle a takhle. Mohl bych to dát tady má, ona by se tady pak udělala smyčka a ona jeden z těchto modů nemá rád smyčky. Tak jo, hned jakmile tohle dostavím, tak končíme epizodu. Doufám opět, že se vám bude líbit. Takže lasery jsou na místě. Možná to pak udělám, aby měl vlastně samostatný vypínač na ty lasery. Teďka vlastně všechny věci tady z tohohle půjdou automaticky do tady téhle čestky. Nejhorší je, že když to zapnu, tak se nakopne Thermomic Fabricator, který žere energii permanentně skrz to, že on se musí vlastně zahřát na svou provozní teplotu. Takže možná ho pak přesuneme někam úplně jinam. Možná o trošičku dál, kde dáme další switchpipe, aby jsme to vlastně mi nějak mohli omezovat a neběželo to neustále. Pak se dáme do hradel. Ty hradla dáme pod tady ty stroje. Dáme tam has work, což znamená, jestli má práci, tak ať emituje redpipeový signál. Redpipeový signál my vyvedeme tady po těch pipách, dál, tady budu muset udělat možná structure pipe okolo, dál a sem. Tady na tom budou další gatey, obyčejný, který budou mít zase, pokud je tam redpipe signál, tak ať emituje redstoneový signál. V tu chvíli, pokud my něco vložíme do tohohle zařízení, to řekne, že potřebuje energii. Vyšle signál po pipe, zapne motory, motory se rozběhnou, aparátka, o všechno je postaraný a tyhle motory budou mít docela velký výkon, takže to pak bude jedna radost. I víme, že to docela jelo docela rychle, i to quarry. Jinak, co se týče láva, těch geotermálů, tak ty některý jsou furt ještě docela dost plný. Ty minecarty čekají jenom na trošičku, vidíte, lava selu je tady čím dál víc. A jak říká, máme tady 10 milionů ve všem, možná tohle z toho přehodíme pak někdy za se účko. Podle toho, jak se mě bude chtít. A já myslím, že to je docela
Dobrá dílka. Za minutu to bude přesně hodinový díl. Takže buď tenhle díl uvidíte v celku, anebo ho rozpolím na dva díly a vy to uvidíte jako dvakrát. Taky vůbec není špatný díl, vůbec není špatný nápad, ale ne. Nechám, už to máme hotový. Tady to zastavíme, nepotřebujeme toho zase mě nějak extra moc. Tak jo. Myslím, že to je pro dnešní díl hodně. Takže, však vy to znáte, hrajte Minecraft, hlavně ten Technic Pack teda. A taky prostě a jednoduše, čau.